Ještě o dětkovi zaspěvaj. Dítko, dítko, dítko. Teraz o babke. Babka, babka, babka. Babka, babka, babka. O tatíkovi. Teraz o Sofinke. No a pekne teraz povedz Sofi. Sofi. No a pekne povedz Sofi, Sofi, Sofi. Ještě raz o babke zaspěvaj. Mm-mm. Už nie? Už jdeme dole? Mm-mm. Daj pusu. Pošli pusu. Daj papa. Pa.